Dobrý den. Dnešním tématem byla četba. Já bych to rád vzal teďka od historického hlediska, to znamená, proč se chtěli nějakým způsobem zapisovat příběhy. To znamená, že nejdříve zmluvených příběhů by vznikla potřeba nějakým způsobem zaznamenávat. Po objevení písma se knížky sepisovaly ručně. Postupně, když se tyto příběhy chtěly předat dál, tak docházelo k ručnímu opisování knížek a prakticky tyto knihy expandovaly do světa. Teprve až po objevení knih tisku, to znamená někdy kolem roku 1592 Gutenbergem, došlo k masivnímu tisku knih, takže všechno vědění lidstva pochází z četby. V těchto dobách většinou ke knihám měli přístup učenci. Nejznámější kniha světa je Bible, která nám osvětluje pravidla, co se týká náboženství, popisuje nám příběhy. S rozvojem doby 18. 19. století se začaly psát různé příběhy, které se dostávaly do širších mas, populací, šlechty. Prakticky knihy sloužily na zpestření odpoledních setkání. V současnosti máme knihy jako centrum informací, máme různé knižní žánry, to znamená od dobrodružných přes vědecké, historické. Já osobně nejsem žádný velký čtenář, ale prakticky po narození dítěte se setkává hned s příběhy z knížek, které jsou vybrány rodiči. To znamená, že i tímto vztahem se vytváří první kontakt dítěte s četbou, kterou může postupem doby rozvíjet. Osobně já jsem měl zkušenosti za mládí, nebo jsem hodně četl knížky od Karla Máje, protože to byly všechny příběhy, které měly šťastný konec. A prakticky se tam popisoval přátelství, které vždycky vyhrálo. Jinak četba nám umožňuje relaxovat podle naší nálady. Máme-li chuť sáhnout po dobrodružném tématu nebo kriminálním tématu. Máme možnost se vcítit do jednotlivých figur toho románu a z většiny knížek si můžeme přinést velké ponaučení, které můžeme aplikovat.